No, koupil jsem to, pro co jsem šel, takže je čas jít domů. Měl jsem štěstí, že v tom obchodu měli knihu, kterou jsem hledal. Knihkupectví v takových místech většinou mají jen se zábavou související knihy, takže ani teď nevěřím, že měli specializované knihy jako tyhle. To je Roy. Hm? Můj, jaká náhoda. Taky se chystáš domů, ne? Ano. Přišla jsem po schůzi výboru, abych si oddechla. Ta kniha je z knihkupectví, že? Jakou knihu jsi skoupil? Je o režii. Je to přeložená verze knihy od zahraničního autora. To je tlusté jako slovník. Přeložené knihy jsou většinou napsané upětě, používající těžké věty. Potom jsou těžší na přečtení. Ale tak, ty jsi byl vždycky dobrý s knihami, jako jsou tyhle. Neřekl bych, že jsem s nima dobrý, ale měl jsem hodně příležitostí je číst, takže mi to nevadí. Hlavně pro design stroje zahraniční knihy byly více než nápomocné. Ano, Roy a stroje jdou ruku v ruce, takže to dává smysl, že je hodně čteš. Ale všimla jsem si, že teď více čteš o režii. Tento moment moje já musí potřebovat více režii než vynálezy. Samozřejmě, pokud produkce potřebuje něco, dám do toho všechno, ale mojí prioritou je podnět tyto dny. Čím více technik půjde do inscenace, tím víc nápadů můžu vytáhnout jako režisér. To jsem si uvědomil tento rok. Ano, myslím si, že chápu. Taky si hodně četla poslední dobou, ne? Ano. Sarah Hinson raz řekla, že než jde na pódium, přečte si knihy a precizně zkoumá příběh, který dělá a postavu, kterou hraje. Uvědomila jsem si, že jsem nedělala tolik srovnávající se snahy. Takže odteď chci vědět více. To je dobré udělat, ale musím říct. Předtím si četla obrázkové knížky, takže vidět tě číst těžší knihy mě trochu dojme. Předtím? Jak to za tu přesně mluvíme? Jsem středoškolačka, jasně, že umím číst těžké knihy. Asi ano. Ale když se dívám zpátky, nemůžu si pomoct, ale uvědomuju si, jak daleko jsme došli. Roy? Předtím jsme si navzájem půjčovali knihy a hráli si spolu. Potom, co jsme viděli představení Malé mořské víly, jsme nikdy nebyli otráveni z mluvení o tom znovu a znovu. Byla si herečkou a já režisérem. A jsme se snažili o originální představení spolu. Když nad tím přemýšlím, mám pocit, jako by jsme si hráli na rodinu. Protože teď jsme na cestě za stejnými sny, které jsme měli předtím. Nemyslíš si, že je to skvělá věc? Ano. Byli jsme na naše představení jenom my dva. Teď máme i více, jako důležití přátelé. Přesně, tento rok byl pro nás oba důležitý. Každopádně vyvrcholením tohoto představení jménem Život je ještě před náma. Doufám, že budeme zářit v našich nejlepších momentech, až na to přijde. Ještě jednou, jako kamarádi, co jsou při spolu. Já se ti svěřuji do péče. O čem to tu vůbec teď mluvíš? Ale
To samé cítím s tebou. Pokračujme v plnění našich snů spolu.